Tak když to řeknu, Marino, jsem trošku zklamaný z toho výsledku, protože měli jsme to rozehraný tak, aby jsme to zvládli minimálně remízově, spíš vítězně i doma. Samozřejmě máte trošku v hlavě to, že vlastně máte ten náskok z prvního zápasu, takže myslím si, že hlavně o té defenzivy jsme dneska nebyli tak důslední, jako třeba v minulých utkáních, a dneska nás Hradec dokázal z toho strestat, takže to je taková trošku kaňka, ale přesto si myslím, že většinu toho zápasu ten výkon nebyl špatný, ale není dneska ten výsledek, takže z pohledu toho dvojzápasu samozřejmě jsme spokojení, že jsme to zvládli vítězně, skončili jsme sedmí, což byl cíl, a jediný, co mě mrzí, je, že jsme se s těma lidma dneska trošku nerozloučili lepším výsledkem. Už u trenéra je tedy se sedmým místem spokojenost na konci sezóny? No tak vzhledem k tomu, kde jsme se nacházeli někde v březnu, tak stoprocentně, jako myslím si, že ty výkony vlastně od té Slávie byly poměrně dobrý a díky tomu jsme se vlastně dostali do té střední skupiny a i potom vlastně jsme ji vyhráli, takže ty zápasy předtím Bohemka a Mladá Boleslav samozřejmě nás dostali do nelehké situace, ale jsem rád, že jsme si s ní dokázali poradit. No. Teď tady bylo oznámeno, že jste prodloužil smlouvu, takže klid na další práci určitě. Jak teď bude vypadat třeba ta příprava, kdy začínáte, kam se vydáte? Tak jestli klid nevím, ale samozřejmě zase nastane to období, kdy se tomu bude skládat. Já doufám, že většina těch hráčů, kteří tady teď byli a třeba ještě nejsou úplně kmenově naši, tak tady ukázali, že kvalitu má a mají i potenciál, perspektivu, takže my budeme u ně stát a jsem rád, že dneska už vlastně prodloužil Lubo Tupta, který se stal naším hráčem, a doufám, že budou následovat třeba i další. Začínáme přípravu 16. června a vlastně 22. července se nepletu začíná liga, takže to je nějakých 5 týdnů přípravy, což zase není tolik. Dobrý večer, trenére. Z těch dalších hráčů, co byli třeba na hostování, je někdo konkrétní, koho vy byste si přál udržet a budete lobovat za vedení, aby toho hráče třeba získali? Tak my už se bavíme s vedením delší dobu, takže víme, koho chceme, koho, co je jako prioritou, aby se tady třeba ten hráč udržel, takže máme zájem jak o Huga Bačkovského, máme zájem, aby tady pokračovali Dominik Plechatý, Filip Repsl, našli by se určitě i další, takže tohle všechno bude otázkou jednání a otázkou nejbližších dní. No. Já si myslím, že ukázal, že může být výborným útočníkem a i když nepatří asi k těm nejlevnějším, tak si myslím, že ten náš zájem o něj jako jednoznačně je. Jak jste byl vlastně s Olatunčím spokojen? On přišel v lednu, vlastně se připravil k týmu na Maltě, tak splnil vaše očekávání v jarní části sezony? Tak já si myslím, že určitě. Samozřejmě ten Undalgova teda první zápas hned, ale pak měl takový období, kdy nebyl moc výrazný, ale samozřejmě zase je to hráč Afriky, hrál na Kypru a teď najednou přijede sem a tady byla letos i dlouhá zima, že jo, tuhá, takže pro ně určitě nic lehkýho, navíc začátek těžký i z pohledu jako té adaptace i na tým. Myslím si, že u mě byl takovým zlomovým zápasem Slávie, kde vlastně vyrovnal v tom nastavení a od té chvíle to jeho sebevědomí i taková ta součinnost s tím týmem šla nahoru, cítil určitě i důvěru od spoluhráčů a nakonec střelil 8 branek, což je jenom o jednu méně než na podzim třeba Mick van Buren. Na to, že mu vlastně pořád ještě, já nevím, 22 let, tak si myslím, že to je velmi dobrý počin. Mateusz Tufra, Radio.pl z Polski. Je v této sezóně něco, z čeho má trenér radost? Ještě jednou, prosím. Je v této sezóně něco, z čeho trenér má radost? Z čeho mám radost? Yes. V téhle sezóně? Něco, z čeho mám radost. No, tak samozřejmě z té druhé půlky jara, jakoby z těch výkonů a i z toho, že plno mladých hráčů si myslím, že udělal určitý progres a ukazují, že můžou být nejenom pro Liberec dobrými hráči. Děkuji. Tak samozřejmě, tak já myslím, že ten cíl byl vlastně udělat to tak, aby vlastně v téhle skupině se hrálo ještě o tu šanci hrát o Evropu, takže jestli se nepletu příští rok, už by to tak mělo být, kdyby mělo být vlastně 5 týmů v Evropě, takže pokud by to tak bylo letos, tak jsme teď hráli ještě s 5. mužstvem vlastně o Evropu. No. Tak snažil jsem se je motivovat, tak říkal jsem jim, že každý zápas je důležitý a že každý zápas může změnit jejich kariéru. Už jsem jim to říkal vlastně před tím utkáním s Budějovicemi.
na příkladě toho Mika Famburena, který vlastně tady byl a byli jsme ujišťovaní, že tady bude i na jaře a pak vlastně poslední zápas na podzim dal 3 góly Olomouci v poháru a na základě toho najednou byl ve Slávii, že? Takže kdyby se jim prostě komukoliv z nich ten zápas povedl na standardně, tak je to může vystřelit třeba někam jinam. No.